Ahoj, já vás vítám na kanále z Nejhoršího vevnitř. A ve dnešním videu bych chtěl mluvit o věcech, které asi nebude moc příjemné slyšet, ale já jsem se rozhodl, že o tom budu mluvit, protože si myslím, že pravda osvobozuje a je rozhodně lepší slyšet pravdu, i když není příjemná, než mazat med kolem pusy. A bude se týkat narcismu, bude se týkat uh, vůbec vztahu narcistů a korependentů. A proč ty kodependenti zůstávají v tom vztahu i přes zjevná fakta o narcistech. A jaká jsou ta fakta? Uh, tak ten první velmi nepříjemný vzt, uh, fakt o narcismu je ten, že narcista vás nemiluje. A nemiluje vás, protože to vlastně z definice ani není možné. A narcista si vytvořil v útlém dětství falešnou identitu, protože došel k tomu, že ta jeho skutečná identita, jeho skutečné já je nějakým způsobem chybné, vadné. A je otázka, jestli tam není dokonce nějaká sebe nenávist, ale možná bych tak daleko nešel. Každopádně on došel k tomu, že to jeho skutečné já není uh, není v pohodě a proto si vytvořil tu falešnou identitu. A tu falešnou identitu on vlastně celý život krmí. On miluje tu svoji falešnou identitu. A to, že ale nemiluje sám sebe tu svoji skutečnou identitu... A důkazem může být i třeba to, že a jeho sebeúcta je velmi nízká a hodně závisí na okolí. A proto narcisté potřebují neustálý feedback, potřebují a neustálou chválu, komplimenty a tak dále. Zkrátka energii druhých a bez, bez této energie oni a budou. Velmi rychle sami sebe nesnášet, nebo budou na tom velmi špatně. A, takže už jenom z tohohle je patrné, že oni sami sebe nemilují a osoba, která sebe nemiluje, nemůže ani milovat druhé. A, takže to je takový první fakt o narcistech. A druhým faktem je, že narcista. Na vás vždy kouká tak, že jste vůči němu podřadný, vždy je na tom pědestalu a bere vás jako takového hadrového panáka. Takovou loutku, se kterou si dělá, co se mu zlíbí a ten hlavní důvod, proč je s vámi, je, že mu dodáváte hodně tzv. narcistické potravy nebo paliva, ono se to překládá různě. Anglicky o, se to nazývá narcissistic Supply, a to je to, z čeho nacista žije a co potřebuje od partnerů. A vás si vybral právě proto, že jste mu dávali hodně o, toho paliva. Ovšem, ve chvíli, kdy přestanete, o, tak kdy tam bude vůči němu nějaký odpor, o, tak v <laughs> něm nejspíše vyvoláte vztek a bude to něco jako. Malé dítě, kterému jste právě sebrali hračku, což je vlastně velmi přesné, protože spoustu lidí tvrdí, že emoční věk narcisty je zhruba 3-4-5 let. On vlastně emočně zamrzl někde v tomhle útlém věku. Takže je to opravdu, jako kdybyste vzali dítěti hračku a on se bude vstekat. Takže to jsou všechno taková fakta, která určitě není příjemné slyšet. Nicméně si myslím, že je důležité o nich vědět a hlavně mít na paměti, když děláte to rozhodnutí, že opustíte narcistu, pořád si připomínat tato fakta a. A tím pádem se ujišťovat v tom, že to rozhodnutí je správné, protože a, najít s narcistou štěstí, to je, dá se říct, nemožné. A i když chápu, že samozřejmě opustit narcistu může být v mnoha ohledech náročné, často jsou v tom děti, a nebo nějaké finanční komplikace a tak dále. Nicméně, myslím si, že obecně to rozhodnutí je dobré. A, a když nějakou dobu se asi z toho budete zpamatovávat, tak po čase a si myslím, že se začnete i víc milovat, a, a časem si najdete vztah, který, který si zasloužíte. A to by bylo pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, a zase u dalšího videa. Ahoj.